Jednací síň mosteckého magistrátu hostila zástupce čtyř měst, které spojuje společná problematika, nové přístupy k řešení bezdomovectví. Most, Chomutov, Kadaň a Brno vyslali své zástupce na školení o možném technologickém řešení tohoto problému. Téma setkání bylo tedy jasné. Jde o housing first. Jedná se o přístup k řešení bezdomovectví lidí, kteří se potýkají se závažnými zdravotními a sociálními problémy. Mezinárodní název Housing First, volně přeloženo nejdřív bydlení, má opačný přístup k lidem bez střechy nad hlavou, než je doteď běžné. Říká, že bydlení by mělo být až završením procesu integrace a tady se to dělá přesně naopak. Lidem se dá byt a k tomu se jim poskytne adekvátní, na míru šitá, flexibilní podpora, která jim pomáhá udržet si to bydlení. A tato stabilizace prostřednictvím toho bydlení ve výsledku pomáhá řešit ty další problémy. Právě Brno přišlo před 2 lety jako první s podobnou aktivitou. Projekt se už osvědčil v zahraničí. V texaském Houstonu ve Spojených státech amerických se díky projektu Housing First podařilo za 2 roky snížit počet bezdomovců téměř o 40%. A s podobným úspěchem se daří realizovat i například v Amsterdamu nebo v Londýně. Setkání v Mostě bylo navíc pod ministerskou patronací. Ten projekt je ministerský a pod tím je 14 pilotních měst, respektive 16. A jakož nás zajímá dobrá praxe, jsme si objednali tento workshop, abychom se něco dozvěděli o Housing First a dalších těch oblastech. Ze setkání může mít užitek i mostecký magistrát, zejména odbor sociálních věcí. I v Mostě je totiž od začátku roku aktivní projekt, zabývající se podobnou problematikou. Město Most realizuje od 1.1. tohoto roku projekt zaměřený na pilotáž systému sociálního bydlení a spolupracujeme partnersky s dalšími městy, jako je právě třeba Kadaň nebo Chomutov. A v rámci této spolupráce jsme se domluvili, že projekt, který iniciovala Kadaň, proběhne právě v prostorách města Mostu. I pro město Kadaň je podobné setkání přínosné. Města v Ústeckém kraji hledají inspiraci z různých zdrojů a jejich zkušeností. Hledáme různé zdroje informací a proto jsme vybrali i tento jako přístup brněnský, abychom zjistili, o čem to vlastně je a jestli třeba se nedá něco z toho modifikovat pro další použití i na severu. Chceme načerpat informace, inspiraci, chceme se inspirovat tím, jak to dělají jinde. Na základě takto získaných informací se tak bude moci odbor sociálních věcí rozhodnout, nakolik budou přenositelné do vlastního mosteckého projektu.